finále bylo skvělý. My jsme čekali, že budeme hrát těsnej, skvělý zápas. Holky podržely v obraně výborně, zadní pole dneska skvěle pracovalo, catcher taky. A do posledního autu jsme bojovali, takže pro nás všechny velký zážitek v domácím prostředí. Skvěle jsme si to užili. Jenom škoda, že nám to nevyšlo, ale tak vyjde to příště. Já jsem samozřejmě cítila tu atmosféru, bylo to hodně napjatý a říkala jsem si jenom, že pro ty holky na tom hřišti umřu a že mě to vlastně s nimi hrozně baví, takže jsem šťastná, že jsem tady mohla být.